Dobrý den, dnes vám představím nový fotoaparát, nový model od firmy Fujifilm. Kompaktní fotoaparát XP50 se 14 megapixelovým snímačem, pětinásobným optickým zoomem, začínajícím na širokouhlém ohnisku 28 mm, s odolností pádu z 1,5 metru. Můžete se s ním ponořit až do hloubky 5 metrů, je dokonce i mrazozdorný do minus 11 stupňů. Fotoaparát je velice kompaktní, malý, dobře se drží. Velice dobře má zabezpečenou i baterii a konektory. Umí natáčet i video ve Full HD. Má poměrně rychlé reakce. Samostatné tlačítko na video. A plno snímacích režimů. Jak na souši, tak pod vodou, včetně HDR a panoramy. Pod vodou má ještě několik snímacích režimů, které si dají použít, nebo nejefektnější jsou videa, to znamená snímání pod vodou zblízka, širokouhlý záběr. Zabezpečení vám můžu takhle předvést. Používá k zaznamenávání snímku kartu SD. Akumulátor zajišťuje napájení fotoaparátu, je takto dobře zabezpečen a vlastně těmi dvoumi pohyby fotoaparát zamknete. Vzadu je fotoaparát celý pogumovaný, takže se velice dobře drží a vypadá velice elegantně. Taktéž je tady v přední části a na levé straně je dobrý pro lepší držení.